Hezké odpoledne, připraveny jsou čtvrteční minuty regionu. Obyvatelé části Hradce Králové obtěžuje Mandelinka Bramborová. Křižovatka u Parama v Pardubicích se rozšíří. Národní hřebčin v Kladrubech má nový unikát. Nekonečná stáda brouka Mandelinky Bramborové stěžují život několika rodinám v Hradci Králové Svobodných dvorech. Majitel přilehlého pole údajně nepostříkal úrodu brambor proti škůdcům. Mandelinka se tu pak rozmnožila natolik, že leze do zahrad, na fasády domů i do kuchyní. Zdena Kašparová už týden zoufale chodí kolem svého domu. Mandelinky jsou všude. Jich nazbírám 500. Na jedné stěně. Veškerý boj je marný, nepomáhají ani chemické postřiky. Na bílé omíce jsou stovky brouků. Teď se sbíráme tak ty 2000 mandelinek za den. Jsem z toho vyloženě zhnusená. Někteří lidé mandelinky po stovkách pálí, jiní je jednoduše zašlápnou. Teď je musíte rozšlapat, že jo? Na začátku jsem se snažila, ale pak jsem viděla, že to je jako zbytečný. Obyvatelé zhruba 10 domů nemohou větrat. Malým škůdcům stačí několik minut, aby se dostali i do obytných prostor. Každou chvilku, když odejdu, tak třeba 6-7 jich smetu. Majitel pole nepostříkal proti mandelince, říkají místní lidé. Už s tím dávno měl něco dělat. Brambory na poli pěstuje zelinářská firma Hax plotiště u Hradce Králové. Veškerou odpovědnost za přemnoženého škůdce odmítá. Urodila ještě třetí generace mandelinky. Podle lékařů je takové množství mandelinky bramborové v blízkosti lidí nehygienické, ale jejich zdraví by ohrozit neměla. Jan Dušek, RTA, Hradec Králové. Televize RTA ve spolupráci s východočeskými deníky a rádiem OK pro vás připravila sérii speciálních veřejných předvolebních televizních diskuzí s kandidáty do Královéhradeckého a Pardubického krajského zastupitelstva. Nenechte si ujít unikátní možnost být účastníkem natáčeného televizního přenosu. Uvidíme se 12. září v Ústí nad Orlicí. Vstupné se neplatí, neváhejte, sál má omezenou kapacitu. Vstupenky si můžete vyzvednout přímo v místě konání od 16 hodin. Vláda rozhodla o navýšení prostředků na odstranění starých ekologických škod v areálu společnosti Paramo v Pardubicích. Pozemky, které továrna nepotřebuje, chce město využít pro stavbu nové křižovatky. Ta by měla zásadně vyřešit dopravní situaci v Pardubicích. Největší dopravní špunt Pardubic, tak mluví o křižovatce u Parama odborníci i řidiči. Dlouhé kolony se tu tvoří prakticky v každou denní dobu. Ten, kdo to postavil, tak by tam měl 14 dní jezdit od rána do večera, ono by přišel humor. V 80. letech tato křižovatka byla postavena jako polovina křižovatky. Úplná křižovatka měla být dostavena po vymístění trati ve směru na Chruděn. Rozšíření křižovatky bránila ekologická zátěž na pozemcích továrny Paramo. Na odstranění zátěže už stát dříve vydal téměř 1 000 000 000 korun, ale přesto to na vyčištění pozemku nestačilo. Teď proto přidává další 1 000 000 000 a stavba nové dopravní tepny tak může začít. Tato komunikace by měla být zkapacitněna do 4 pruhů a křižovatka u Parama by se měla upravit tak, aby netvořila ten špunt. Dole na stávajícím semaforu bude postaven kruhový objezd a celý nadjezd bude přestavěn tak, že se vymístí zcela chodci. Ti budou moci využít lávku nebo podchod. Současně s křižovatkou u Parama by se měl začít opravovat také kruhový objezd u Hypernovy. První práce mají začít už v příštím roce. Tomáš Heťmánek, RTA Pardubice. V Královéhradeckém podniku ZVU POTES se objevil případ otevřené tuberkulózy. Onemocnění zjistili lékaři u pracovníka vietnamské národnosti. Hygienici provádějí protiepidemická opatření, která mají zabránit šíření nákazy. Vyšetřují další pracovníky a zkontrolují i ubytovnu, v níž Vietnamec bydlel. V centru Pardubic už nevzniknou nové herny. Město vyhláškou omezilo instalaci nových přístrojů na území prvního městského obvodu. Měl by tak být zakonzervován stávající stav heren. Větší stížnosti na ně nejsou, ale podle úřadu výrazně ovlivňují činnost mladých lidí. Čeští basketbalisté porazili v kvalifikaci mistrovství Evropy v Pardubicích celek Izraele 91-70. Češi nad osminásobným účastníkem mistrovství Evropy téměř po celý zápas vedli a v druhém poločase tempo ještě vystupňovali. Mohli se opřít o znamenité individuální výkony. Od začátku pod koši zářili Benda, Velš, Satoranský či Hubálek. Po polovině bojů v kvalifikační skupině mají svěřenci trenéra Michala Ješka na kontě 2 vítězství a udrželi si tak naději na postup na mistrovství Evropy v Polsku v příštím roce. Unikátní skříňový kočár z první poloviny 19. století získal národní hřebčín v Kladrubech nad Labem. Kočár, který sloužil královéhradeckým biskupům, dlouhá léta chátral. Díky pečlivé restaurátorské práci je teď jednou z největších ozdob kladrubského hřebčína.
Roztrhané potahy, vysklená okna, místo laku pavučiny. Tak vypadal ještě před několika lety kočár královéhradeckého biskupa Karla Boromejského Hanla. Stával ukrytý v objektu Chrastského zámku, bývalého letního sídla hradeckých biskupů, který za socialismu patřil armádě. A ten stav zase nebyl tak špatný, abychom si neřekli, že teda by to šlo opraviti. V kočáře se budou vozit významné osobnosti, které do regionu zavítají. Mezi prvními vyzkoušeli projížďku oba východočeští hejtmani. Taková památka v Pardubickém kraji není. A v tuhle chvíli se nám podařilo zajistit to, že neskončila v nějakém starožitnictví v Německu nebo jinde. Oprava kočáru zabrala polskému restaurátorovi téměř 3 měsíce a přišla na 15 000 euro. Složili se na ní oba kraje i obě východočeské metropole. Zaměstnanci Hřebčína přiznávají, že většina součástí kočáru je úplně nová. Najdeme na něm dokonce i kotoučové brzdy. Před první projížďkou kočáru požehnal královéhradecký biskup Dominik Duka. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Kočár se veřejnosti poprvé představí na krajských Dožínkách v Hradci Králové. Tomáš Hejtmánek, RTA, Kladruby nad Labem.